Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Každému, kdo chce u nás imigranty, říkám, běžte příkladem a nastěhujte si je za své vlastní peníze k sobě domů. Až teprve potom uvěřím, že to myslíte vážně. Přesně podle starého českého přísloví, které říká ne slova, ale činy. Jinak jsou to jen a jen plané populistické řeči. Z eráru umí utrácet každý a já odmítám, aby se tak dělo proti vůli drtivé většiny občanů České republiky. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD prosazuje jako jediná strana v parlamentu nulovou toleranci ilegální imigrace. Prosím vás o veřejnou podporu, jelikož všechny ostatní parlamentní strany chtějí nějaké imigranty přijímat. My prosazujeme úplný opak než ostatní, úplný opak než tato vláda. ČSSD, Hnutí ANO a KDU ČSL, která naopak imigranty podporuje a vyčlenila na ně miliardy korun na úkor sociálního zabezpečení pro naše potřebné občany. Navíc tato vláda ve sněmovně v červenci zamítla návrh našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, aby bylo islámské právo šaría a džihád postaveno mimo zákon. A je skutečně tristní, když pak slyší ministry této vlády, když v televizi lidem tvrdí opak. Tak pokryteckou a prolhanou vládu jsem ještě nezažil. A samozřejmě souhlasím i s myšlenkou postavit neprodyšnou zeď či plot na hranicích Evropské unie tak, abychom zabránili příchodu ilegálních imigrantů. Takový plot by však měly zaplatit Spojené státy americké spolu se svými spojenci mezi našimi a evropskými politiky. Jelikož jejich vinou je destabilizovaná situace v severní Africe a na Blízkém východě, která je příčinou současné masové imigrace. Již několik měsíců také volám po znovu zavedení kontrol cizinců po celé naší hranici, tedy ještě předtím, než vstoupí na naše území. A zároveň ještě dodávám, že naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD jako jediné již dvakrát navrhlo v poslanecké sněmovně referendum o setrvání v Evropské unii. A dokonce ani jedna strana v parlamentu, slyšíte dobře, ani jedna strana v parlamentu tento náš návrh referenda nepodpořila. Nepodpořili tento návrh dokonce i ty strany, které se jinak v programu ohání referendem a přímou demokracií. Když však přišlo na hlasování, ani jedna strana nezvedla ruku pro referendum pro setrvání v Evropské unii, aby občané sami mohli rozhodnout. Děkuji, že jste navštívili můj profil a jestli se mnou souhlasíte, tak prosím sdílejte vašim přátelům, ať se názory našeho hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD doví co nejvíce lidí. A já vám přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky.